A v mimořádných zprávách se teď tady na CNN Prima News budeme věnovat zásadní informaci. Česká republika má totiž nového a silného kandidáta na prezidenta. Bývalý premiér Andrej Babiš totiž oznámil svou kandidaturu na prezidenta republiky. Dnes večer to řekl ve vysílání televize Nova. V pondělí požádá o důvěru předsednictvo hnutí ANO. Pokud ji získá, bude žádat o podporu taky poslanců ANO. Andrej Babiš se podle jeho slov rozhodl kandidovat kvůli jeho nespokojenosti se současnou vládou. Právě tohle téma teď v následujících minutách v našem vysílání probereme s několika hosty. Naším prvním je politolog Pavel Šeradín. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak už jsem říkal, předseda opozičního hnutí ANO a taky bývalý premiér Andrej Babiš hodlá kandidovat na prezidenta republiky. Je to fakt, už to řekl veřejně. Zajímá mě, čekal jste, že to bude jinak? Ano, já jsem se původně domníval, že zvláště ty výsledky v senátních volbách ukázaly limity Andreje Babiše a že bude velmi zvažovat, zda do té volby nakonec půjde, jestli do té volby vůbec půjde. Nakonec pravděpodobně hnutí ANO nesehnalo lepšího kandidáta a veškerá ta příprava potom ukazuje na to, jak asi i ta kampaň bude vypadat. Takže malé překvapení to je, ale v těch posledních dnech se mi zdá, že už se k tomu schylovalo. Tím částečně odpovídáte i na moji další otázku a to je, proč si myslíte, že Andrej Babiš tak dlouho otálel se zveřejněním své kandidatury? Mluvilo se o tom dlouho. Byla v tom nějaká taktika, nějaký záměr? Ano, určitě v tom byla taktika, záměr, ale také okolnosti. A hnutí ANO se si jistě velmi pečlivě zvažovalo, koho do té prezidentské volby nakonec bude nominovat. Provádělo průzkumy a ukázalo se skutečně, že Andrej Babiš ze všech těch kandidátů je nejlépe připravený a také pravděpodobně nejlepší kandidát. To znamená, bylo tam i moment napětí, překvapení pro politické soupeře a vlastně to načasování těsně před zveřejněním všech kandidátů, tedy toho 8. listopadu, tak si myslím, že to také Andreji Babišovi do té kampaně nebo v té kampani může malinko pomoci. Andrej Babiš se dnes sešel s prezidentem Milošem Zemanem. Myslíte si, že ta dnešní schůzka nějak uspíšila nebo ovlivnila to jeho rozhodnutí kandidovat? Myslím si, že ne, že on rozhodnutý už byl několik dnů. Je to také důsledek těch průzkumů, o kterých jsem hovořil a také vlastně sázka na to, že ty své vyhlídky vidí poměrně dobře, že by měl projít do druhého kola a že se zkusí udělat všechno pro to vlastně, aby v tom druhém kole potom zvítězil. Takže tato schůzka podle mě byla už jenom formální a prezidenta informoval o svém rozhodnutí. Nejužší vedení hnutí ANO diskutovalo o možných kandidátech na prezidenta. Myslíte si, přicházel v úvahu někdo jiný než Andrej Babiš? Mluvilo se o Aleně Schillerové, taky Karlu Havlíčkovi, skloňován byl i Martin Stropnický. Byl to jen jakýsi klamný manévr a bylo od začátku jasné, že to nakonec bude Andrej Babiš? A nebo si dokážete reálně představit situaci, že by hnutí ANO postavilo jako svého kandidáta třeba Alenu Schillerovou? Ano, to já si velmi dobře dokážu představit. Skutečně v tom mediálním prostoru se testovali různí lidé, sledovali se sociální sítě, reakce odpůrců, příznivců a to všechno samozřejmě hrálo obrovskou roli. A ze všech těchto podkladů ale jednoznačně hnutí ANO vyplynulo, že nikdo z těch, o kterých ANO uvažovalo, není tak kvalitní kandidát jako právě Andrej Babiš. Z toho, co jste říkal, jsem pochopil, že ANO mělo jakousi dobu testování voličů, čili je to rozhodnutí o kandidatuře Andreje Babiše výsledkem politického marketingu, tedy přesného cílení? Ano, je to záležitost i politického marketingu. Vy musíte mít vlastně silného kandidáta, což v tomhle směru hnutí ANO má. Musíte mít vlastně někoho, kdo v té kampani obstojí, kdo bude uvěřitelný a z těchto všech věcí skutečně i ty sociální sítě ukázaly, že je to právě Andrej Babiš. To znamená, že ty pokusy s Alenou Schillerovou, popřípadě s panem Havlíčkem, byly skutečně reálné, ale oni v tom testování nedopadli tak dobře jako Andrej Babiš.
Teď otázka, jak silný kandidát bude Andrej Babiš. Kdo z těch, kteří ohlásili kandidaturu, má šanci proti Andreji Babišovi? Je pravděpodobné, že by to měl být generál Pavel, proto také ta v těch posledních 14 dnech se útoky právě na něj z prostředí blízkého Andreji Babišovi, tak těch útoků přibývalo a přibývat také bude. To znamená, že zatím podle všech prognóz a podle všech průzkumů by to mohli být právě oni dva, kteří se dostanou do druhého kola. Ale vlastně ta horká část kampaně ještě nezačala a my uvidíme, kdo jak si v ní povede, kdo udělá velké chyby, na koho bude směřovat negativní kampaň. To všechno mohou být věci, které tu podobu té výsledné dvojky nakonec ovlivní. Když jste zmínil kampaň, zostří se předvolební kampaň právě kvůli skutečnosti, že jedním, řekl bych, silných kandidátů je Andrej Babiš. Bude ta kampaň intenzivnější a možná i prostě ostřejší? Předpokládám, že se zostří. Andrej Babiš má v zásadě dvě možnosti. Působit státotvorně, prezentovat se jako člověk, který má za sebou bohaté podnikatelské, politické zkušenosti, který dobře rozumí české společnosti a tímto by vlastně mohl být přijatelný, řekněme, pro širší spektrum voličů, kteří volí ANO, ale například také SPD po případě volbám nechodí. A nebo na druhé straně to může být kampaň velmi útočná, dravá, kdy bude chtít ukázat, že je velice dobře připravený, že se nebojí konkurence a že ta konkurence je horší. Osobně si myslím, že by to mohla být vlastně kampaň obou dvou táborů nebo obou dvou hledisek, ale u Andreje Babiše nejspíše převáží ta silová kampaň, to znamená, bude se snažit dominovat, bude používat negativní kampaň vůči konkurenci a myslím, že v tomhle směru se máme na co těšit. Ještě jedna otázka, když se Andrej Babiš dostane do druhého kola prezidentské volby, tedy teoreticky nechci předjímat, s kým se podle vás ve druhém kole utká? Kdo to bude? Petr Pavel, Danuše Nerudová? Zatím je skutečně nejpravděpodobnější, že by to mohl být generál Pavel, ale jak jsem před chvíli říkal, my jsme vlastně na začátku nebo respektive před startem té samotné kampaně. Může se stát opravdu cokoliv, může se stát to, co se stalo Janu Fischerovi před několika lety, kdy byl velmi horkým favoritem právě na to druhé kolo a nakonec neuspěl. To znamená, že i někdo z těch, kteří se dnes pohybují v čele toho peletonu, tak zkrátka může tu kampaň přepálit a můžeme být překvapení, kdo v tom druhém kole bude. Politolog Pavel Šaradín, teď je hostem našich mimořádných zpráv. Děkuji za váš čas, za vaše názory, ale především mějte se hezky. Děkuji, pěkný večer.